pro's and let them ho ho. Want the pro's and so no ho. Ej je čí je pro nás ho ho. Přijďte náš, náš Samson Šrot. Hrdce, auta, železné pláty, roury, skopky sbírám já. Bez babou kláhu má tady, s klukem drátu dohromady. Příště v Samsonovi vlády, teď jsem král. Náš Samson Šrot. Hrnce, auta, železné pláty, roury, skopky sbírám já. Zběr je naše potěšení, naše radost každodenní. Rekem, na kterého není, pro nás dva je Samson Šrot. Hrnce, auta, železné pláty, roury, skopky sbírám já. Rádia i zkroucené dráty, prostě však prodá. Z mého okna do tvého. Ale jak? Může nám pomoct jen jeden člověk. Samson Šrot, král všeho sběru. Na most budeme potřebovat spoustu materiálu. Hrdce, auta, železné pláty, roury, stopy sbírám já. Rádia i zkroucené dráty, prostě všechno, co kdo dá. Sašené! Ahoj! Dejte pozor! Hodím vám lano! Elevace 50 stupňů. O půl kola dozadu. O půl kola dozadu. Co u mě, holka, pomalu dali. 10 stupňů vpravo. 10 stupňů vpravo. Odpočítání připraven. Jo. 5. 4. 3. 2. 1. 1. Pál! No, co se děje? Hop, jedem! Pomoz nám, Samsone! Chceme postavit most! Most jako přes Niagáru? Jo, jenomže povede z Čunťova domu k našemu. Prima nápad. Tedy most přes třídu A. Teď se může proslavit můj sběr. Zhůru sběrně! Hej, hýje, Dalilo! Hej, trupte! Hýje, Dalilo! A leď jako vítr! Převažte káru dozadu. Pojedeme na motor. Všude dobře, doma nejlíp.
most z toho, co tu máš, Samsone? Mám tady všechno, děti. Největší hromadu sběru na celém světě. Však to dalo práce, děti. Začal jsem jen s hromádečkou, co jsem zdědil po otci. Zde auto, moto oddělení, potřeby pro domácnost, rádia a gramofony. To je bašta, Samsone. Ale z čeho postavíme most? Tady máme materiál na most přes třídu A. Tak alou, děti, nakládat! To je nález. Pozůstatek dávné civilizace. Ahoj! Pro pána krále, sežeňte honem ještě jednu drátěnku. Žertu. A to pak se dá spát, když jste v pokoji, vy. Kde pak mám pantofle? Pomoc! Patra, kde je kdo pomoc? Tak se mně zdá, tímto, že se tatíček špatně vyspá. Halo, halo. Vážení posluchači, hlásíme se vám právě z třídy A. Dvě malé děti postavili celý most ze starých drátěnek. Nahoře stojí nějaký tlustý muž a chystá se řečnit. Přátelé zvěromilové, otevírám s píchou první most světa postavený z kovového šrotu. Nebojte se, děti, zachráníme vás. Jednou budou takové mosty mezi všemi lidmi. O pane, mám tu čest vám oznámit, že můžete být první, kdo přejde most přes třídu A. Ačkoliv mostné musíte zaplatit jako každý. Samsone, co si počneme s tolika drátěnkami? Jenom se nebojte, však něco najdeme.